Můžeš. Dobrý den, zdravím vás do tohoto videa. V dnešním videu si přeinstalujeme tenhle ten notebook. Instalace Windowsu už tady sice v nějakém videu byla, nicméně ta se už za ty, řekněme, 2 roky změnila, nebo aspoň trochu pozměnila, takže tohleto video bude aktuální, tak jak, řekněme, instalace Windowsu probíhá na jaře roku 2021. Když budeme instalovat Windows, tak už je škoda tam nedat třeba do tohohle notebooku, který je starý zhruba 7 let, rychlejší disk. Takže místo mechanického disku, který tam je, tak si tam rovnou i vyměníme na SSD disk. Děláme si zároveň i tenhle ten herní notebook. Tenhle ten herní notebook má rozdíl v tom, že jednak se samozřejmě rozdělává trošku jinak. A druhá věc, že má v sobě 2 typy disků. Má v sobě SSD disk typu M2 a má vlastně slot i pro normální SATA disk. SSD disk mám tady v tomto provedení nový Gigabyte a nebo mám tady Patriot v tomto provedení. A k tomu si pak ještě řekneme, až to budeme instalovat. Takže, co budeme potřebovat? Budeme potřebovat notebook, nějaký šrobovák, v našem případě tady kvůli křížovej menší. Budeme potřebovat nějaký instalační médium, když budeme instalovat ten Windows. Takže buď máte 2 možnosti. Buď máte nějakou krabicovou verzi Windows, což je třeba takováhle, a vevnitř je fleška, na který je přímo Windows, takže nemusíte si nic připravovat, dáte to do toho a on se to nainstaluje. A nebo druhá věc, uděláte si nějaký instalační, jo, nějakou instalační flešku, jako třeba já. Takže my si ukážeme i postup, jak se ta fleška udělá, takže součástí tohoto videa bude, jak udělat flešku, jak rozdělat notebook, jak nainstalovat Windows a pak ještě nakonec i, jak si ten Windows po té instalaci nastavit, co je tam zhruba potom po té čisté instalaci vhodný do nastavit si. Takže začneme. Začneme tím, že tenhle ten notebook je 14, je to takový nějaký lehčí notebook, má dotekový displej, no, tak bude se tak otáčet, ale tohle to není zhruba úplně podstatný. Takže první věc, my si ten notebook samozřejmě vypneme, já ho teďka vypnu asi úplně natvrdo, ale to jedno, protože stejně se ten Windows bude přeinstalovávat a bude se tam i ten disk měnit. Na zadní straně tohohle notebooku, když se podíváte, tak je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, je tam 10 šroubků. Těch 10 šroubků odšroubuju a dostanu se ze zadní strany k tomu disku. Když byste měli nějaký větší disk, tak ten větší notebook, tak ten větší notebook tady mívá, ne že se oddělává celý kryt, ale že se oddělává třeba jenom nějaká část, takový nějaký dvířka a pod těma dvířkama může být právě ten disk. Tyhle ty menší notebooky, ty 14, 13, tak se oddělává většinou celá zadní stěna. Takže teď se na to podíváme. Takže začnu šroubovat. A tohle to tady samozřejmě zrychlíme, tuhle tu část. Tak, rozhodoval jsem všechny šroubky. Prosím vás, je důležité, aby opravdu všechny byly venku, aby při tom oddělávání se vám nestalo, že to tam bude nějak zdrhávat. Teď buď máte nějaký speciální umělohmotný nástroj, kterým to nazvednete, já to tady můžu si klidně nechtem, a nebo když budete mít nějaký nůž, tak můžete klidně i nožem. Jak si odděláte jeden roh, pak už vlastně stačí odcvakat trošičku silou tam ty výrysky. Pokud vám to nepůjde, tak nemáte všechny šroubky dobře oddělaný a jsme uvnitř notebooku. Když teďka podíváte na ten notebook, když se podíváte teďka na ten notebook, tak kdyby vás to zajímalo, tak tady je procesor, z tohohle vede měděný pipeline, vede z toho do chladiče, tady je chladič, tady pod tím letím jsou paměti, baterie a tady to nás zajímá je hard disk. Pod tím letím ještě je Wi-Fi modul. Ten hard disk má jeden šroubek, druhý, tady pod touhle izolačkou má třetí, čtvrtý a pak tady ještě pod touhletou ochranou samolepkou kvůli záruce je pátý. Na ten může někdo třeba zapomenout. Takže zase odšroubujeme všechny 4. Tady vidíte, že SATA konektor, ten SATA konektor normálně vysuneme. Samozřejmě dávajte pozor, abyste nepoškodili ten kabel, který k tomu vede. A teďka ještě musíme rozšroubovat tenhle ten železný kryt, který vlastně má uvnitř ten disk, který budeme měnit. Jeden šroubek, druhý, třetí a čtvrtý. Takže odděláme jeden šroubek. Teďka tady ten chráněný takovou antistatickou
samolepkou, takže to tady odloupneme. Já ji tam vrátím, takže ji nebudu oddělávat úplně. Jo. A tady ještě třetí šroubek a čtvrtý šroubek, takže to odděláme taky. Ty šroubky jsou tady tyhle ty stejný, stejně jako jsou tamhle ty. Takže ty jsou těhle těch pět stejných a tyhle ty čtyři jsou taky stejný. Teda jakože jsou jiný, ale tyhle ty jsou stejný a tamty jsou stejný. Tak, teď už můžu z toho vyklopit ten disk. Jo. A vidím, že to je normálně mechanický starý disk Toshiba 500 GB. A my tam teďka dáme novej. Takže disk jsme vyndali a teďka co tam dáme místo něho? Já vám tady můžu ukázat, že buď je tady tahle 240, tahle 240 od GB, anebo bych tam mohl dát nějaký starší disk, co mám doma, tohle je 120 od Samsungu, a nebo mám tady ještě 120 od Kingstonu, a nebo stejný provedení Kingstonu 240. Já tam schválně dám teďka nějaké z těch nových, podle čeho jsem se orientoval, vyloženě jenom podle ceny, takže tyhle ty jsou aktuálně teďka nejlevnější. Tyhle ty 240 se dají koupit zhruba za 800 korun a je to asi taková ideální cena za kapacitu, takže 240 vám bude stačit, abyste tam měli Windows, abyste tam měli Office, případně nějaký programy. Tohle to není žádný herní notebook, takže nějaký filmy tam budete mít a to vám určitě ta 240 na to stačit bude. Samozřejmě dvojnásobek by byl lepší, ale je to zase dvojnásobná cena. Záleží, jak si ceníte tenhle ten notebook a samozřejmě kolik máte peněz. Takže já teďka do tohohle zvolíme tenhle ten třeba Patriot. Vidíš. Jo, tady normálně konektor SATA, takže vlastně tady by se dal, ale ještě to dáme do tohohle šuplíku. Takže já tohle šuplíku, kdybyste váhali, jak ho tam dát, tak nejde dát špatně, protože ten konektor musí být venku, takže nejde udělat obráceně. Přiklopím, zalepím. Kdybyste to tam oddělali, tu samolepku celkově, tak by se nic nestalo. Nicméně já ji tam nechám, mě to nevadí a výrobce ji tam taky z nějakého důvodu dává. Jestli chcete šroubovat všechny čtyři šroubky, tak samozřejmě můžete všechny čtyři. Já přiznám, tam dám teďka jenom dva. Ono to samozřejmě taky stačí, ale jak jste zvyklí. Tak, tohle to vezmu a samozřejmě teďka zapojíme, takže máme konektor a máme tady tenhle ten druhý. A teďka už jenom se podíváme, jak ho tam zapojit. Zase obráceně to udělat nemůžete. Zacvakneme, pozor na kabel a dáme to tam zpátky, jak to bylo. Takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, pět šroubků zpátky. Takže pět těch šroubků, ty mě zbyly z toho disku a teď tam dám těch pět. Pokud byste chtěli přidat do tohoto notebooku operační paměť, tak stačí oddělat tenhle ten kryt a tady vidíte, že je patice pro další modul. Teď jsou tady 4 GB přímo naletovaný na základní desce a tady se dá dát klasický DDR4 modul krátký, teda pro notebooky. Takže já to zadělám. A tady je baterie. Ta baterie má tady jeden zase šroubek, nějaký druhý, třetí a čtvrtý a pak má tady konektor. Takže kdybyste chtěli potom třeba i měnit baterii, tak stačí tyhle ty šroubky oddělat a vyměnit, vytáhnout opatrně tenhle ten konektor, tahá se trošičku nahoru tady a můžete tam dát jinou baterii, která vám zase prodlouží životnost toho notebooku. Takže za mě v pořádku, všechno našroubovaný, samozřejmě můžete ofoukat tenhle ten chladič. A dáme tam zpátky ten kryt. Takže zase ho nemůžete dát špatně, má to tady výřez. Dáme, zacvakneme a zašroubujeme zase všechny těch 10 šroubků. Takže zrychlíme. Takže máme přišroubováno, teď chvilka napětí. Vezmeme si ho,
otočíme si ho a spustíme si ho. Takže já dám spustit. A teď vidíte, že naběhnul do BIOSu, protože není tam žádný operační systém a je to samozřejmě v pořádku, jo? Tohle to není žádná chyba, nenaběhnává Windows, protože na tomhle disku aktuálně žádný Windows není. Takže teďka, co nás čeká, tu flashku, kterou je potřeba si připravit, anebo tu originální, co máte v balení instalačky Windowsu, a dáme ji semka do nějaký USB portu. Pustíme ten notebook znovu. Když se vám ukáže tohleto logo a samozřejmě otáčící kolečko, tak je to v pořádku. Z této flashky se právě teďka nabutoval začátek instalace Windowsu a teďka si provedeme celou tu instalaci. Už jsem to rozroboval, abych nezdržoval video, nicméně, když se na to podívám, tak jsou tam dva druhy šroubků. Tady jsou dva delší a tady do kolečka je asi 8 šroubků stejných malých. Takže stačí odšroubovat, zase podebrat za roh a pomalu s nějakou přiměřenou silou odcvakat ty výrysky. Tak se to trochu popíšeme, když to mám rozdělaný. Tady je teda mechanický SATA disk, normálně malý 2,5 palcovej. Vedle právě máme druhý hard disk v provedení M2. Tady máme baterii, tady pod tímhle je paměť, v tomhle případě jsou tady dva sloty a v nich jsou dvě 8GB DDR4 paměti. Tady nad tím bude procesor a čip grafické karty. Nad tím tady vidíte zase nějaký měděný vodiče, který tady vedou ještě do nějakých žeber, který vyrovnávají potom teplotu, nějaký dva aktivní vědráčky. Je to herní notebook, který se dá právě očekávat, že ta teplota a vůbec výkon i spotřeba bude větší než u toho notebooku druhého. Ty disky vezmu tady v detailu, aby bylo vidět, jak bys to vyměnil. Tenhle ten disk má je vlastně zase v nějakým kovovým rámečku. Je tady jeden šroubek, druhý, třetí a čtvrtý. To bychom vyšroubovali, opatrně zvedli, odpojili tenhle ten kabel, odšroubovali ten disk. Tady zase vidíte jedním šroubkem, druhým, třetím a čtvrtým je ten disk v tom rámečku zašroubovaný. Přešroubovali byste to, zastrčili zpátky, zašroubovali a bylo by to. Teď ještě v detailu ten druhý SSD disk typu M2. Tady je to jednodušší. Tady to stačí vyšroubovat na šroubek, trošičku naklonit a vysunout z této sběrnice. Nové tam se zasunete a přišroubujete. Jedině, co si musíte dát pozor, abyste si koupili taky 8 cm, jo, tohle má 8 cm, 8 cm, tenhle ten disk, oni si dělají v několika rozměrech a pak byste ho tam neměli nebo složitě přišroubovali. Jde vlastně nebo tu délku, aby ten šroubek se tady dal potom přišroubovat. Oni dělají třeba kratší, to byste tam asi nějakým způsobem nasunuli, ale pak byste tady měli problém to uchytit. Ukážu, když to mám rozdělaný výměru paměti, tady to stačí přiměřenou silou odklopit. Teďka tady vidíte, že jsou tady dva moduly, v našem případě jsou tady dva 8GB DDR4. Tady to takhle odklopíte na bok a ono to z toho se vycvakne a vysunu. Jo? Stejně tak bych udělal tady odsvaknul a trošku se to vysune. A pak byste tam dávali třeba jinou, takže tohle jsou dvě osmičky, takže dávali byste tam třeba dvě šestnáctky, tak dáte, zasunete. Mimochodem, každá ta paměť, podle toho, jestli byla DDR 1, 2, 3, 4, tak má tady tuhletu drážku jinde. Takže se nemůže stát, že byste tam dávali paměť, která tam nejde dát. Takže dám to tam, aby to bylo zasunutý vůbec dobře a lehce domáčknu. A dáme tam zpátky ten kryt. Když jsem tam opatrně zlehka dal zpátky, jo, žádnou silou, lehce to tam nacvakáme, ty výlisky, aby to drželo, no a pak vezmeme zase všechny ty šroubky a zašroubujeme to. A je to. Dáme tam flešku, zapneme počítač a co se vám za chvilku stane. Pokud je všechno správně, tak se vám ukáže tady tahleta obrazovka. To znamená, že se našel systém na té flešce a začíná instalace. První okno, který se vám za chvilku ukáže, bude kvůli tomu,
Jaký si nastavíte jazykové zvyklosti nebo co tam vlastně chcete za jazyk? Tady je čeština už přednastavená, je to z toho důvodu, že tato fleška byla vytvořena na českém Windowsu, takže už tyhle ty přednastavení tam byly. Pokud si koupíte třeba u nás notebook, tak to tam má taky. Pokud si koupíte Windows jako instalačku takovouhle u nás, tak už je taky v češtině a nemusíte to přepínat. Pokud byste ale měli třeba nějakou instalačku z ciziny, tak se tam dá právě přepnout čeština. Oni právě ty instalačky jsou ve výsledku všechny stejný pro celý svět a ty jazyky se tam dají změnit. V tomhle okně po vás chce zadat produktový klíč. Ten ale třeba vůbec mít nemusíte, protože je součástí notebooku a vy jste ho nikdy ani neměli. K tomu se ještě vrátím, nicméně. Tady máte na výběr několik verzí. Je tam verze Home, což je taková ta klasická, kterou používá drtina většina lidí doma. Pak je tam verze Education, což je taková opravdu dobrá verze, je tam spousta vlastností, vychází z podnikové Enterprise verze, nicméně licenci byste měli asi někde ve škole, možná ji máte. A pak je verze Profesionál, což je taková ta klasická podniková, která je rozšířená hlavně o nějaký síťový, řekněme nástavby, síťový možnosti, síťových práva a tyhle ty věci, které v domácnosti pak nepoužíváte. Jo, ještě vás zajímá, co je toto N u těch verzí, takže máte možnost buď verze N, nebo verze bez N. Verze N je taková jakoby omezená, že nemá Skype, nemá Windows Media Player, nemá aplikaci fotky, nemá aplikaci video a nemá záznam hlasu. Je to kvůli tomu, že vlastně Windows s tím, že vlastně to má všechno v sobě, jako je znevýhodňuje konkurenci, protože už pak nemáte potřebu si to tam doinstalovat. Takže oni museli jakoby vydat tuhle tu verzi vedle této normální verze, kde tyhle ty aplikace chybí. Vy si je pak můžete samozřejmě doinstalovat, stejně tak si ale můžete nainstalovat normální verzi Home a pak tyhle ty aplikace si odebrat. Takže je to spíš takový, jakože aby se vyhovělo trhu, tak musela vzniknout verze N. Pak si ji stejně vlastně nikdo neinstaluje, ale máte tuhle tu možnost a aspoň teďka už víte, co ta verze N znamená. Přijímáme licenční podmínky a pokračujeme. Tady je možnost všechno jakoby vymazat a nainstalovat a my si právě tu druhou verzi vybereme, protože chceme čistou instalaci. Teďka pozor, ještě u tohohle okna je dobrý si uvědomit, že máte počítač a téměř jistě v něm máte jeden disk. A my na ten jeden disk, tak jak teďka tady vidíte, je tady jeden disk, říkáme mu jednotka nula v tomhle případě, tak vlastně nainstalujeme ten Windows. Není tady žádný problém, dali bychom další a všechno by proběhlo dobře. Nicméně může se stát, že těch disků tam máte víc a budou tam ty disky pod sebou. Pak je ale dobrý vědět, na který disk to chcete instalovat. Pokud váháte, tak ten druhý disk radši třeba z toho počítače oddělejte a nechte si tam jenom ten, na který to chcete instalovat. Pokud tomu rozumíte, tak na tohle video stejně nekoukáte, ale může se stát ještě jedna možnost, že tam uvidíte něco takovéhohle. To jsem teďka udělal střih, jo. Tohle to není jakoby za sebou, ale to je druhá možnost, co se může stát. Druhá možnost se může stát, že tam bude ten disk rozdělený na několik částí. On je to pořád jeden disk, jednotka nula, jednotka nula, ale má několik částí. To je typicky, když už tam nějaký Windows byl a vy ho stejně teďka budete mazat. Takže co teďka ale musíte udělat je odstranit všechny ty oddíly. Takže kliknete na jeden oddíl, dáte odstranit na druhý oddíl, odstranit na třetí oddíl, odstranit. Oni se ty oddíly odstraní a vznikne potom ta situace, jako kdyby ten disk byl teďka novej. Nový disk vám ukáže přesně tady tohleto. A do tohle bodu se chcete dostat. Samozřejmě přijdete o všechno, co tam bylo nahraný, ale s tím počítáme, máte to zalohovaný, pokud máte nový disk, tak je to bez komplikací, uvidíte tam to, co jste teďka viděli. Pokud máte už, že přehráváte Windows, tak tam těch oddílů bude několik, vy je odstraníte, bude se to tvářit jako nový disk potom a budete pokračovat a všechno bude v pořádku. Tahle ta instalace bude trvat podle toho, jaký máte hardware, různě dlouho. Pokud máte SSD disk, tak vás tato instalace bude trvat zhruba 15 až 20 minut. Je to dneska opravdu rychlý. Pokud máte klasický disk, tak to může být dvojnásobek 40 minut, 45 minut. Teď byl první restart, budou celkově dva. Tenhle ten restart, zase je to všechno zrychlený, takže nedivte se, když vám to bude pomaleji. Tady je to opravdu hodně zrychlený všechno. A máme tady další výběr. Teď byl druhý restart, mimochodem rychle. A máme tady Česká republika. Tam nejde jenom o češtinu, ale jde tam i o takové věci, jako že používáme 24-hodinový formát času, že začínáme týden pondělkem a končíme nedělí, že máme den v datu den, měsíc a rok a tyhle ty věci. Klávesnici nechte tu první.
A tady prosím vás, přidejte si druhou klávesnici anglickou. Často se hodí právě přepínat na tu anglickou klávesnici. Tady se nějakou vyberte, ono je to úplně jedno, jestli bude kanadská, americká, anglická, brazilská. Jo, musí být anglická, jo. Tak, OK, dáme další. Kdybyste to tam teďka nedali, tak se to dá samozřejmě taky doinstalovat. A teďka jsme v zajímavém bodě. Připojte se k síti. A teďka pozor, nedělejte to. Teď to ještě nedělejte. Takže dáme tady dole položku, ona tady není moc vidět, je tam, nemám internet. Proč to teďka máte udělat? Když byste se teďka připojili k internetu, tak Microsoft ví, že jste připojeni k internetu a bude po vás chtít, abyste se nutně přihlásili účtem Microsoftu. Nemáte možnost to přeskočit. Jediná možnost, jak to přeskočit, je, že tady teďka kliknete, že nemáte internet. Nemám vůbec nic proti účtu Microsoftu, ale chci, aby teďka vznikl účet, který bude lokální a který nebude přihlášený na internet. A tohle je pro mě třeba možnost jakoby dát teďka, že nemám internet, vznikne lokální účet, ke kterému se dá normálně přihlásit a nemusím mít účet Microsoftu. Takže za mě teďka ještě nedávejte internet. Pokud nemáte účet Microsoftu, tak by vás to nutilo, že si ho máte vytvořit. Pokud to máte a nevadí se vám přihlašovat, tady jsou mimochodem vám to řekne důvody, proč byste se měli přihlašovat. Těch důvodů je samozřejmě jakoby několik, kvůli synchronizaci, kvůli tomu, že tam hnedka budete mít přihlášení na Skype, že tam budete mít přihlášení na Outlook, že tam budete mít schránku, že budete tam na OneDrive přihlášený. Jo. Takže výhody to bezesporu má, ale pro mě je důležité třeba, abych měl lokální účet bez nějakého přihlášení a až potom se klidně přihlásil účtem Microsoftu. Takže pro vás je tady tato volba podle mě taky, záleží na vás, nechám to na vás. Tak, kdo bude užívat počítač, jestli tam dáte jméno nebo nějaké jiné slovo, jestli tam napíšete PC, je to vlastně vaše volba, dá se to potom kdykoliv změnit. Takže já teďka tady napíšu PC a dám další. Kdybyste byli někde v práci, tak se budete přihlašovat přes nějaký účet a bude to úplně jiný. Heslo taky aktuálně nemusíte dávat, to heslo se dá kdykoliv doplnit později. A teďka by vás tam při tom začátku vlastně zdržovalo, protože vy, když budete ještě instalovat různé věci, aktualizace, tak se to bude do kolečka restartovat a budete tam pořád muset zadávat heslo, takže zatím by ho tam nezadával, než se všechny ty instalace dokončí. Pokud jste doma sami, nikdo vám nechodí na počítač, tak se ho tam samozřejmě zadávat ani nemusíte. Teď je tady taková část, jakoby, kde se vás ptá jakoby na soukromí, co všechno mu dovolíte. Jo? Rozpoznávání řeči, sledování polohy, sledování jakoby stránek a tím vlastně nějaká personalizace reklamy, jestli bude odesílat jenom povinný data, nějaký vždycky musí odesílat, anebo jestli nějaký ještě nepovinný, jak používáte počítač, jestli bude třeba sledovat, jak píšete rukou na dotekovém displeji. Jo. Ne, všechny tyhle možnosti jsou špatný. Mě třeba vůbec nevadí, když mě tam bude nabízet nějakou cílenou reklamu, která mě zajímá, než radši nějakou reklamu, která mě nezajímá. Jo? Takže já jsem třeba radši, když tam budu mít reklamu, aspoň tematicky něco bližšího, než stejně si ta reklama musí zobrazovat na těch stránkách. Tak, teďka to zase bude všechno rychlejší, takže ono to nakonec teďka bude rychle. Vám tohle ta příprava může opravdu trvat třeba 5 minut, zase záleží, jak máte rychlý počítač. Na rychlém počítači to může být třeba půl minuty a jsme na konci. Tak, já to tady pauznu, dostali jsme se nakonec. Teď bych ještě trošičku se vrátil k tomu, že jsem tam přeskočil to sériové číslo. To sériové číslo, nebo to aktivační číslo Windowsu, vy ho znát čiž vůbec nemusíte. Pokud máte notebook, který ho má v sobě a jak ho má v sobě. No ono vlastně jakoby v sobě nemá. Funguje to jednoduše. Teďka v tenhle ten moment byste se přihlásili normálně k vaší Wi-Fi, nebo si zapojili síťový kabel do počítače a on by se teďka podíval ten internet nebo Microsoft by se podíval, jestli ten váš notebook byl koupený s Windowsem. Jak to pozná? Pozná to jednoduše, protože ten výrobce nahlásil Microsoftu, jaký notebooky podle výrobního čísla měly jaký Windows. Takže on se podívá na výrobní číslo vašeho notebooku, podívá se, jestli ve své databázi má nějaký Windows a jaký Windows a podle toho vám ho aktivuje automaticky. Pokud jste koupili Windows počítač bez Windowsu, tak ho samozřejmě žádný databázi nenajde a bude to číslo po vás chtít zadat. Teďka máte několik možností. Buď máte koupenou nějakou takovouhle krabičku, kde to číslo máte a normálně ho tam zadáte a ono to pojede, nebo si nějaký minus budete muset sehnat. Takže notebook je nainstalovaný, startuje aktuálně za 9 sekund, což je úplně perfektní čas. Určitě tam ještě stojí za to doinstalovat nějaké věci nebo donastavit, a na to udělám speciální video. A
teď si řeknete, co s tím starým harddiskem. Ten starý harddisk je škoda vyhodit, konec konců možná na ně máte ještě pořád uložený ty vaše údaje nebo ty vaše soubory, které jste tam měli. A za mě je ideální nápad koupit si externí box nebo externí šuplík, říkejte tomu, jak chcete. Vypadá to nějak takto, tohle je normálně koupený na Alze, stojí necelý 200 a za ty necelý 200 dostanete takovouhle věc. Je to vlastně takovýhle železný rámeček s takovýmhle konektorem a funguje to úplně primitivně. Vezmete si ten váš disk, který jste vyndali z počítače, strčíte konektor tak, jak by správně měl být do této koncovky, do toho vašeho disku a celý to strčíte do tohohle železního, řekněme, výlisku a tady máte šroubovák a šroubky, našroubujete šroubky, vydáte kabel a kabel strčíte a vznikl vám úplně normální externí disk, jaký si můžete koupit zase na nějakém e-shopu. S tím rozdílem, že jste využili ten váš starý a ačkoliv to samozřejmě není tak rychlý jako ten disk, který máte ve vnitř počítači, tak na nějaké zálohování vám určitě bude stačit a pořád je to lepší, než to někde vyhodit. Takže za necelý 200 budete mít takový ten externí disk. Můžete si to samozřejmě koupit i na AliExpressu to potom vychází třeba na 120 korun. Na druhou stranu, když si vezmete, tak ani těch, řekněme, 190 korun, který to stojí u nás, není zase takový velký cenový rozdíl a budete to mít v poznání dříve a ještě se zárukou. Takže určitě doporučuji, když si vyměníte disk, tak koupit si tenhle ten nějaký rámeček, tenhle ten externí box a do toho si to namontovat a používat pro zálohu vašich dat. Takže takhle snadno jsme si dneska nainstalovali Windows do počítače a v dalším videu bychom si ještě ukázali, co dělám po čisté instalaci, co tam ještě nastavuju v tom systému, aby to pro mě bylo, řekněme, pohodlnější. Já vám děkuju za pozornost a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže naschledanou.